Někdy se může stát, že připojíte notebook k dataprojektoru nebo třeba počítač k interaktivní tabuli a nevidíte obraz třeba na monitoru nebo ho nevidíte naopak třeba na té tabuli. Ještě než začnete volat ajťákovi s tím, že máte třeba rozbitý monitor nebo to nefunguje jak má, tak vyzkoušejte jednu věc. Zmačněte klávesu window a P. Dobře se to pamatuje jako projektor. A jakmile to uděláte, tak se vám tady vpravo zobrazí nabídka, ve které si můžete vybrat, jestli chcete ten obraz duplikovat, to znamená na tabuli nebo na tom projektoru uvidíte to samé, jako na tom počítači, nebo třeba rozšířit. Tohle je taky častý problém. Připojíte to k počítači, na ploše vidíte, na svém počítači vidíte na monitoru nějaký obraz. A na té interaktivní tabuli třeba vidíte jenom rozšířenou plochu. Když to nechcete a chcete tam vidět to samé, tak tady přepnete na duplikovat. No a na závěr ještě taková malá rada. Postupným mačkáním toho Window a P přepínáte mezi těmi režimy. Takže i když nevidíte nic na obrazovce, zkuste párkrát zmačknout Window P, vždycky si dejte tak půl sekundy pauzu a ono se to přepne.